Pepa. A se svojí ženou Jančou tady na Bali provozujeme 2 rezorty. Vilu Luxury Villa pro 6 osob a další rezort, kde nabízíme ubytování ve 3 vilkách pro 2 až 4 osoby. Jo, no, ono to začalo vlastně už v Čechách, kde jsme provozovali restauraci 22 let a do té restaurace přijel můj kamarád, který žil na Bali, že nám udělá představení o tom, jak se tady žije, co nabízí. No a trošku jsme se do toho zakoukali, zamilovali a přijeli jsme sem poprvé na dovolenou. A vlastně se nám tady líbilo a začali jsme prostě podnikat tady, no. No, jelikož jsem sem letěl na dovolenou a nezjišťoval jsem si vlastně nic o té destinaci, tak jsem si představoval Bali původně jako pár bambusových domků, i rýžový pole a džungle. A překvapilo mě asi nejvíc, že Denpasar je obrovské město. Z toho jsem byl docela vyukaný, ale pak jsme se přemisťovali na východní část Bali, kde jsme my teďka, a tam se mi splnilo to očekávání, že je to tady opravdu takový to pravý Bali. Nejradši tady mám lidi, místní lidi prostě. Je to ta víra nenásilná, ten hinduismus je prostě úžasný, ceremonie, vůně voných tyčinek, jídlo už milujeme, balijské jídlo, čím pikantnější, tím lepší. Ale ty lidi prostě vedou, to je jasný. Lidi jsou tady prostě úžasní. Balijci jsou prostě nekonfliktní lidi, upřímní, přející lidi, není nic problém, to je taky zásadní věc, že oni si z ničeho nedělají hlavu a naučí člověka tak jako zmírnit, ubrat plyn, zjistíš vlastně, že k životu potřebuješ pár kraťasů, triček a žabky a naučíš se od nich, že není se třeba kam hnát, prostě. Je to takový sklidňující tady všechno. A hlavně to teplo, no, pořád prostě. Tak hodně lidí si myslí, že Bali je jedna velká pláž. Jedna velká bílá písečná pláž a bohužel to tak není. Bali je sopečního původu, takže východní část Bali, sever Bali, všechno jsou lávového původu, kde i většina pláží je kamenitých. A tato Virgin Beach je první písečná pláž z celého toho půlky ostrova. A zamilovali jsme se do ní, protože je tam pro nás úplně všechno. To znamená, prostě my tam přijdeme si lehnout na lehátka, máme tam slunečník, můžeme se kde vysprchovat, najíst, napít a to je prostě pro mě taková jako ideální pláž. Jo, že jsou tu na Bali si myslím, že i jako hezčí pláže, ale dostat se na tu pláž třeba je otázka třeba 20-30 minut pěšky, nebo si nemáš kam lehnout. Spousta lidí jako preferuje, že si chce prostě odpočinout na té pláži, relaxovat a tam to prostě všude to nejde. Tak jako. Takže ta Virgin Beach je prostě tímhletím unikátní, že tam je vlastně všechno a ta vila Bali Sen je od té pláže vzdálena 5 minut chůze, takže pěkná procházka akorát. Tak náš první rezort, který jsme si postavili, tak se nachází od vily Bali Sen 10 kilometrů severněji, ale je to rezort, který se nachází opravdu v nezničené nebo pravej balijské přírodě. Obklopení jsme pouze rýžovými polema, džunglí, každý ráno nás tam budí zpěv cikád, ptáků a je to prostě rezort, kde si lidi úžasně odpočinou. Všichni hosti, co tam vlastně stráví ten čas, tak jsou za prvý uchvácený tím klidem, že opravdu jenom ty cikády a zpěv ptáků. Pak výhledy, které tam odsud máme, máme prostě pod sebou oceán Indický, takže je vidět oceán, je vidět Pura Lempuyan, kde je jeden z nejsvětějších chrámů na Bali a nabízíme tam 3 vilky pro 2 až 4 osoby s velkým bazénem, pro hosty připravujeme snídaně a následní služby, prostě komplet, aby se hosti cítili u nás dobře, takže výlety, masáže. Za těch 10 let asi dokážeme zprostředkovat úplně všechno, co Bali nabízí a okolní ostrovy. Jo, na ty výhledy jste úplný experti. Jo, je to tak, že výhledů je na Bali spousta a prostě každý ho uchvátí.
zelená a modrá. Teď se nacházíme ve vile Balisen. Byl to takový náš vysněný projekt, kdy jsme si chtěli splnit ještě něco dalšího, protože opravdu velká část lidí, když se ptá na ubytování na Bali, jak blízko jste pláži. To je hodně častá otázka a hodně lidí odradí to, když řekneš prostě 10 km od pláže. Tak jsme si chtěli ještě splnit jeden sen, chtěli jsme si splnit Balisen, tak jsme postavili tady luxury vilu, která nabízí ubytování pro 6 osob, každý má svoji ložnici a samozřejmě ty následní služby jsou stejné jako nahoře, zajišťujeme taky prostě výlety a všechno, co k tomu patří, skútry, masáže, meditace, jogu, rybolov, všechno, co Bali nabízí. No, já si myslím, jako, že Bali, celkově Bali není úplně jako baby friendly prostě. Za prvý hodně, měli jsme u nás spousta rodin s dětma, proto mám nějaké zkušenosti s tím. Ta dlouhá cesta sem, to je první věc, co děti musí zvládnout, 20 hodin nebo sedět v letadle, jo, je to náročný. Pak sem přijedou, slunce, horko, dlouhé transfery a nemyslím si, že ty děti jako všechny zajímají temply, vodopády, jo, děti z toho nic nemají a rodiče si to vlastně ve finále neužijou. Ale měli jsme tady spousta rodin s dětma a snažili jsme se pro ně zajistit to, co oni je zajímá, jako je tu safari park, je tu sloní park, opičí les, bird park, ptačí park, takže ty lidi jako si najdou to svý, ale prostě ty děti, je to pro ně náročné. Vila Balisen je od pláže, od té Virgin Beach, od Panenské pláže je vzdálena 5 minut chůze a resort Bali Butterfly Villa zhruba 10 km. Jo, to je letiště je vzdáleno 80 km od ubytování. Ono to jako zdá se, 80 km není vlastně tak moc, ale časově to je 2,5 hodiny kvůli dopravě tady. Hodně se to mění časem, opravdu už dneska já sám nedokážu určit, který měsíc je úplně nejlepší na Bali, protože dřív to bylo daný, prostě v listopadu začínala dešná sezóna, končila v únoru, ale například loni poprvé zapršelo až v půlce prosince, takže dneska už je to těžký určit prostě, jaký měsíc je ideální, ale každý měsíc má to svý, jo, že není tady zima, je tady pořád 30 stupňů, v dešné sezóně, když zaprší, tak je prostě pořád teplo, není to nic, prostě už nikam se nedostaneme, už prší, ne, tak to není. Jasně, to je, čím déle, tím lépe pro ty lidi, protože nasáknout do sebe tu kulturu chvilku trvá, sklidnit ten spěch, uspěchanou Evropu v sobě taky chvilku trvá, ale já doporučuji všem minimálně aspoň 10 dní, to je to minimum, co já si myslím, že je, ale ideální prostě 14 dní, aspoň 2 týdny, aby si lidi něco zažili z toho ostrova, poznali tu kulturu, která je prostě úžasná a mohli si to jako načerpat, to Bali dobíjí baterky, tak to prostě je. Lidi, kteří sem přijedou prostě unavený, mají svý problémy, tak po týdnu se sklidní, všechno vypustí a další týden už nasávají do sebe. A pak odjíždí do Čech s úsměvem na tváři, tak otevřou se dveře od letadla a už to zase jde zpátky. Myslím si, že si každý na Bali najde svoji kuchyni. Jsou tu destinace, jako je Jih, Ubud, kde je celosvětová síť restaurací, od japonský stejky, ale my jsme v oblasti, kde převládají místní várongy, restaurace, kam my už máme vybrané ty ideální, kde se lidi nají za peníze, porce začínají třeba na 25 korunách v té restauraci, do 50 korun, ale opravdu ochutnají ty pravé speciality, aniž by se museli bát, že pak třeba prosedí zbytek dne na toaletě. Ale jako myslím si, že jsou tu kvalitní restaurace, i ty místní. Dáš se fakt velmi dobře najíst za pár korun. Jo, ideální určitě je se pohybovat po Bali na skútru. Pokud to člověk zvládne a má nějaký základy z Čech, těch motorkářů přibývá samozřejmě,
tak je to ideální ten skútr. My hosty doprovázíme na skútru Bali Butterfly, ale člověk musí respektovat prostě tu místní dopravu. Jezdí se vlevo, rychlosti nejsou vůbec nějaký veliký, ale přednost zleva většinou ale platí to, že čím je větší auto, tím má přednost samozřejmě víc. Takže je to asi na každým, jakou zvolí dopravu, protože samozřejmě si lze tady půjčit i auto, ale s tím autem opravdu díky té husté dopravě jsou ty vzdálenosti časově mnohem náročnější. Tím skútrem ten člověk přece jenom jako se dostane s nás. Takže doporučuji skútr, ale samozřejmě ne každý si věří v tomhle tom, takže i auto s řidičem třeba si lze pronajmout. Nikdy se neměl strach o hosty, který prostě večer se chtějí projít, a to je to zásadní, že ty můžeš kamkoliv jít, kdekoliv s kýmkoliv si sednout a komunikovat s ním, aniž by si se bál, že se ti něco stane. Tady je to prostě opravdu úžasná destinace v tomhle tom. Nemusí se člověk bát si vyjít večer ven a do víru velkoměsta. Tak my děkujeme, že jsme mohli poznat takový super lidi, jako jste vy z Like Expatu. A samozřejmě těším se na všechny hosty, kteří od vás přijedou. Hrozně rádi prostě jim ukážeme to Bali, to pravý Bali, bez pozlátka pro turisty. Budeme hrozně rádi za všechny.